Dobré, krásné páteční odpoledne v adventním čase. Já bych vás zde rád již po třetí přivítal na našem výročním jubilejním třetím vánočním miniturné, které v tomto čase, kde by měl být klid všude kolem nás, ten klid nevídáme. Rodiče trošku spěchají, šílejí, dětičky jsou nedočkaví a my to chceme poklidně nějak tentokrát shrnout, aby opravdu jste si to všichni užili, zapomněli na ty starosti, které vás čekají před tím příchodem toho Ježíška za pár dní. Jsem rád, že jste opět do Suddola přišli v takovém krásném počtu. Nevím, jestli tady vidím nějaké zastupitele města, ale těm bych chtěl poděkovat. Chtěl bych poděkovat vám všem dětem, kteří jsou ochotni s námi toto podnikat. Pochopitelně učitelům, kterým za vše vděčíme s dětmi a já a s kolegyní. A užijte si to, jak to nejlíp bude moc možné. Ano. Stěžejní myšlenkou letošního v pořadí třetího, jak již bylo řečeno, miniturné, je skupinové muzicírování, které od nepaměti k Vánocům patří. Scházejí se nejen rodiny, ale i přátelé a známí, společně zpívají a hrají. Každý na co umí, i neumí. Sešli jsme se zde jako jedna velká známá rodina, abychom si zahráli a také společně zaspívali. Nikdo proto dnes nebude na pódiu sám. V dnešním programu se nám představí hudební nástroje, které neodmyslitelně k Vánocům patří. Koledníci chodili na koledu s housličkami, flétničkami a na zádech největší a nejsilnější z nich nesl kontrabas. Ten ale my nahradíme o něco menším a lehčím violončelem. Také se nám představí dva lidové hudební nástroje, akordeon a kytara. A v neposlední řadě mi teďka zbývá před tím začátkem poděkovat mé kolegyně zástupkyně Cebastlové a za chvíli pro vás mám překvapení, že budu mít zde k vidění ještě jednu milou osobu a to už je druhá moje zástupkyně, paní Alenka Kohoutová. Takže na to se těšíme a budeme tady dělat takový moderování ve střídání. Jo? A já bych ještě chtěl upozornit to, co vidíte za námi, to je projekce výhradně s prací dětí zde v Suddole nad Lužnicí odloučeného pracoviště ZUŠ Třeboň, za což jsem hodně rád a za ten čtvrtý rok, co už spolu tady válčíme, nebo doufejme, že neválčíme, tak se nám zvětšuje ta produktivita a děti se vytřibují do těch různých výtvarných kreací, takže to si všechno zde můžete prohlídnout. Je to výhradně suddolská práce. A my nebudeme déle prodlužovat a začne náš koncert flétnovým souborem ze třídy pana bakaláře Petra Kramana a poté uslyšíte violončelový soubor ze třídy Lenky Pelouchové ve složení Evička Kreglová, Krištof Sedlecký, Adam Šimáček, Lenka Pelouchová a na akordeon je doprovodí Martin Čulc. Thank you.
Líbilo se vám to zatím? No, to jsme rádi. Sice nesmělý potlesk, ale krásný. Já bych chtěl zde představit nyní již avizovanou paní Alenu Kohoutovou, která vám pak posléze něco řekne dál k programu. A já tady mám napsanou poznámku, že bych vám měl něco říct o propojení hudebního, výtvarného, tanečního oboru na naší škole. Tak, my jsme trojoborová základní umělecká škola. Vyučujeme v největší míře pochopitelně hudební nástroje a věci týkající se hudby. Potom hnedka v závěsu je výtvarné umění a za třetí taneční umění. Viděli jste, uvidíte a jsem rád, že tyto věci krásně snad umíme skloubit. Já potvrdím slova pana ředitele, jinak vás si popřát hezký podvečer, abych učinila všemu zadost. A chtěla bych potvrdit, že právě ta propojenost těch oborů dnes je i velmi prezentovaná a nám se opravdu daří. Teď to třeba uslyšíte, uvidíte právě na vystoupení tanečního oddělení. Tam ta propojenost je naprosto dokonalá dnes, protože hlavně díky paní učitelce Strnadlové, která připravila tu choreografii, kterou nazvala Pastelky, tak tam propojila právě ten tanec, hudbu i výtvarno. Takže teďka si podíváme, poslechneme na Pastelky, vystoupí čtvrtý ročník tanečního oddělení od paní učitelky Strnadlové a po nich potom zase budeme pokračovat v tom společném muzicírování, jak už bylo avizováno. Uslyšíte dvě akordeonistky, zahrají vám dvě skladby, podle programu možná víte, a potom dvě kytaristky. Takže po tanečním zase se vrátíme k hudbě, která k Vánocům samozřejmě patří. Takže vám přejeme dál hezký podvečer, ať se vám to líbí. Thank you.
Thank you.
vám ještě chtěla říct dál, že vánoční a předvánoční čas je vlastně takovým obdobím, kdy se najednou vnímáme všechno krásno, víc vnímáme všechno krásno, snažíme se o krásnější mezilidský vztahy, je to, všechno je krásně barevný, od vánočního papíru až po stromečky. A ta barevnost právě nás strašně inspiruje. Dámy jistě ví, jak se určuje módní trend, jaké barvy v tom, kterém roce jsou ty nejlepší. A kdo nemá tu barvu, tak je úplně mimo. Letošní rok, jestli to dámy nevíte, já jsem to teda nevěděla, byla frčela bílá a fialová barva. Proto jsme takhle se sladili, aby jsme vás navnadili na tu vánoční bílou a fialovou. Já to doháním teda. No. A pro nás jako umělce barva znamená i něco jiného, než jen trend, který se módně ubírá nějakým směrem. Pro výtvarníky práce s barvou je každodenní rutina, tanečníci s barvou pracují taktéž. Ať už v názvu choreografie třeba pastelky, nebo v práci se světlem, nebo v barevnosti kostýmu. A hudebníci? Hudebníci, ti si s barvami hrají každý den. Záleží na tom, jak na který nástroj zahrajeme, tak každý ten tón potom zní jinak. Některý tón může nám znít melancholicky, některý tón je, některý tón není slyšet. Třeba jako kytaristů často. Některé tóny můžou znít drsně, chmurně, tupě, dutě, prostě záleží na tom, jak s tím nástrojem umíme zacházet, ale v podstatě každý hudební nástroj už sám o sobě má svoji barvu, jak jistě slyšíte. A ještě ráda bych chtěla opět pochválit paní učitelku Vladimíru Strnadlovou, protože ona propojila ten svůj taneční obor s naším hudebním a výtvarným úplně dokonale, protože druhé choreografické číslo jejího vstupu se jmenuje Fotograf a to má hodně společného s výtvarném a vidíte vzadu na projekci určitě i fotografie dětí. Fotografie může být černobílá, ale i barevná. Tak úsměv a sír! Keep me inside the pocket of your ripped jeans.
can heal. Loving can mend your soul. And it's the only thing that I know, no. I swear it will get easier. Remember that with every pace, yeah. That's when we die. We keep this love in this photograph. We make these memories for ourselves. Where our eyes are never closing, hearts were never broken, time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your hip. Holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. And if you hurt me, that's okay, baby. It only hurts me inside these pages. You just hold me. I won't ever let you go. Wait for me to come home. Nastavení mikrofonu si mý kolegové myslí, že jsem velký člověk, takže za to jim děkuju. Velký charakter. Vánoční, Fráňa Šrám. Po sněhu půjdu čistém, bílém, hru v srdci zvonkovou. Vánoční země je mým cílem, až hvězdy vyplvou, tu budu blízko již. A budu ještě blíž, až noční půjdu tmou. Tu stichnu tak, jak housle spící a malý, náhle dětiný, a v rukou žmolem buď beranici, včarován v tichomítiny, tu budu blízko již. A budu ještě blíž svých slz, až přejdu Bystřiny. Mír, o pane mne, jak bys chléba, v němž vůl a osvík klímají, světelka stříknou zprava, zleva. Noc modrá vzlikne šalmají, tu budu blízko již. Ach, jsem tak blízko již, snad pastýři mě poznají.
To byla naše mini chvilka poezie.
Tak, mou milou povinností je zde teďka přivítat, nebo teda poděkovat žákům ze třídy paní učitelky Márie Miklešové zde ze Sudbola nad Lužnicí. Takže tu čtyřruční hru hrál Daniel Šikr a Ondřej Šikr, oba talentovaní muzikanté z prvního a čtvrtého ročníku. To houslové duo bylo Teresa Oušková, první ročník druhého stupně, už bylo vidět, že slečna je téměř profesionál, a ta, oni vypadají pomalu stejně mladě. Ta druhá je paní učitelka Radka Slaninová, dcera naší paní učitelky Lenky Slaninové, a je to houslistka, na to vám musím prozradit, že studuje už druhým rokem Janáčkovou akademie muzických umění. Takže těm moc poděkuju. A teďka bych zde přivítal jednoho malíře, který by nám něco možná zkusil říct. Mráz. Městem chodil chudý malíř, v kapse neměl ani halíř. Neměl barvy plátno štětce, pomohl si ale lehce. Jednou v noci dýchl chladně, na skla oken nenápadně. Bílé květy namaloval a pak už se rychle schoval. Já mi děkuji. Hodně tomu znám toho chlapce. Ještě po malíři uvíc následující čísla, protože si myslím, že do svých programů nevidíte. Vystoupí houslové kvarteto ze třídy Romana Daška ve složení Dana Krynická, Justýna Šindlova, Adam Brchota, Anna Walterová a poté čtyřruční klavír v podání sudolských rodáků Petra Šandla a Tomáše Šandla.
Vážení přátelé, teďka využijeme chvilku, než se nám tady připraví náš akordeonový soubor, takže bychom vám rádi sdělili to, co se nám v letošním roce podařilo, trošku to zrekapitulujeme a chceme vstoupit ještě líp do toho roku 2016, aby se nám ještě dalších spoustu plánů podařilo zrealizovat. Každý rok je ve znamení soutěží žáků základních uměleckých škol vyhlašovaných Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy. V roce 2015 proběhla soutěž v sólovém a komorním zpěvu. Naše základní umělecká škola pořádala okresní kolo pěvecké soutěže a přes krajské kolo se až do ústředního kola v Turnově dostaly 4 zpěvačky. Ano, a také se soutěžilo ve hře na dřevěné a žestěvé dechové nástroje. Krásná umístění si z krajského kola dovezly 4 žačky hrající na příčnou flétnu, 1 saxofonistka a žák hrající na tenor. V roce 2015 probíhaly i přehlídky tanečního oboru tanečního oddělení. Do krajské taneční přehlídky postoupily 2 choreografie naší milé paní učitelky Vlaďky Strnadlové. Dále mimo soutěže pořádané Ministerstvem školství, mládeže a tělovýchovy se naše žáci prezentovali na krajských soutěžních přehlídkách, ale i na mezinárodních soutěžích. Vybraní klavíristé se také zúčastnili krajské přehlídky klavírní hry v Českých Budějovicích, mezinárodní Novákovy soutěže v Kamenici nad Lipou a celostátní přehlídky mládí a Bohuslav Martinů konané v Poličce. Na poli akordeonové hry jsme měli v roce 2015 také několik úspěchů. Akordeonisté zazářili v německém Klingentálu, na mezinárodní akordeonové soutěži v Ostravě i na mezinárodní akordeonové soutěži v Rájeckých Teplicích na Slovensku. Samozřejmě, že výtvarný obor nezůstává v úspěšnosti za hudebníky a tanečníky pozadu. Každoročně bodujeme ve výtvarné soutěži Menetekel například. Dále naši žáci společní s hudebníky, vidíte tady Anešku Hlinkovou, tak ta se dostala na střední grafickou školu v Jihlavě, tak teďka je prvák a jsem rád, že se nám přišla i za náma podívat a zahraje nám ještě na akordeon. Dále ze Sudla třeba Štěpán Pitra se dostal do svaté Anešky, do umělecko-průmyslové školy, do Českého Krumlova. Já bych zmínila také Třeboňská nocturna. V rámci Třeboňských nocturen se na pódiu mladých představili také naši bývalí absolventi školy a současní žáci, kteří reprezentují naši školu na významných koncertech, celostátních či mezinárodních soutěžích a přehlídkách. Již tradičně proběhly v srpnu na naší základní umělecké škole letní hudební kurzy Třeboňská letní setkávání. A neustále se také snažíme doplňovat a obnovovat vybavení školy hudebními nástroji jinými věci. Třeba byl do bicího oddělení koupen úplně nový xylofon. Ano, a díky grantu Jihočeského kraje se na pobočku v Českých Velenicích podařilo koupit nové pianino. Také byla zakoupena nová klavinova do zkušebny našeho pěveckého sboru. Dechové oddělení zase má radost, protože jsme ho dovybavili 2 novými saxofony a příčnými flétnami. Výtvarný obor nezůstává ani tentokrát opomíjený. Do výtvarky jsme zde do Sudola, nám chyběl grafický list, takzvaná satinýrka, takže ta teďka putuje od výrobce. Je to investice velká, dále máme různé dokoupení hlíny, keramických materiálů a do budoucna bychom chtěli zase za pomocí grantu Jihočeského kraje se zapojit do zapojování nových technologií a médií a chtěli bychom vyučovat výtvarné umění v soudobě s tablety, s počítači a s digitálními fotoaparáty. Mně nezbývá nic jiného, než uvést poslední číslo dnešního večera, a to je akordeonový soubor paní učitelky Lenky Slaninové. Přivítejme ho na pódiu.
Thank you.
Já nevím, jak na vás, ale na mě ta první skladba akordeonového souboru působila nádherně melancholicky. Naproti tomu ta druhá část na mě působila radostně, veselé. A myslím si, že právě taková hudba, radostná, veselá, nebo i melancholická, prostě k Vánocům patří. Její tóny v nás vzbuzují právě radost, veselý optimismus, krásnou třeba i sváteční atmosféru nám navodí. České vánoční písně a koledy dobře známe. Rádi si je zpíváme a učíme je i naše děti. Je to vlastně takový jeden ze starých, prastarých zvyků, který jsme přebrali od svých předků a předáváme vlastně tu hudební kulturu z generace na generaci. Písně s vánoční tématikou se těší velké oblibě nejenom u posluchačů, ale i u tvůrců, u autorů. I nyní jistě znáte spoustu moderních vánočních písní a melodií. My si dnes společně zaspíváme jednu z nejoblíbenějších vánočních písní nové doby Purpuru autorů Jiřího Suchého a Jiřího Šlitra. Vznikla překvapivě ne v období mrazu a zasněžených kopců, ale na konci letních prázdnin. Jiří Suchý na vznik Purpury kdysi vzpomínal slovy. Tehdy jsme si s Jirkou řekli, že zkusíme napsat nějaké vánoční písničky. Napsali jsme jich celkem 11, ale Purpura zabrala nejvíc. Myslel jsem při ní na Vánoce, jaké jsem zažil v dětství. Se sněhem, dětmi s čepicemi a sánikami, takové už nikdy nezažiju. A myslím si, že teda sama za sebe a možná i za vás, že měl Jiří Suchý pravdu, protože už hodně dlouho jsme nezažili Vánoce na sněhu a vypadá to tak, že letos také nebudou. A my, nebo si myslíte, že budou? Vánoce budou, ano, my se společně připravujeme, ale asi ten s tím nebude. Ale třeba nám z hůry nadělí někdo překvapení v podobě krásných bílých vloček. Pojďme si ale nyní společně tiše a ochotně přivolat to tajemné kouzlo Vánoc a zaspívat Purpuru. Slova uvidíte určitě na projekci za námi, anebo je máte ve svých programech. Ale já si myslím, že je všichni znáte. Thank you.
Tak, mě v tento okamžik nezbývá nic jiného, než radostně vám popřát opravdu největší maximum, nejvíc koncentrovaný štěstí pro ty Vánoce, tyhle a dalších spoustu. Takže mějte se moc krásně, děkuji opět Sudolu, že jsem přišel v takovém počtu a užívejte hlavně toho klidu a rozjímejte a těšíme se na vás zase příště. Děkujeme mnohokrát.